Starec lidi, starec všichni, my god viny, tady je pátek a já pro vás mám něco mezi reakcí, vlogem, myšlenkama a tak dále. Jsme v Brně na Dornichu a jsme u automatu na jednorázové elektronické cigarety. Sonja si teďka vezme kameru a já vylovím svý 200. A půjdeme vyzkoušet, jestli tenhle ten automat má nějaké ověření věku. Před chvilkou jsme odsáď viděli odcházet takovou partičku nezletilejch, takže paráda, ne? Mám od vás několik videí. Několik videí, že prostě neověřuje věk. Uvidíme. Uvidíme, přesvědčíme se na vlastní oči. Prostě, hej, na vlastní oči. Počkej. Nezabírej mě, zabírej to tam, zabírej ten automat. Není na to si přijít vybrat jednorázovou e-cigaretu ve věku, v jakém chceš. Přesně ví, kam jde. Utekli, ne, tyjo? Hodí kameru. Co chceš za překlup? Něco ovoc, no. Co to by kutná? Něco tak, já nevím, tu jahodu nebo otu, no. Mango? Jahodu. Kde je jahoda? Tady, strawberry kiwi, 36. Opravdu bez jakýhokoliv ověření. Opravdu. Jakože doopravdy ten automat nemá žádný ověření, když přijdu nakupovat z hotovosti. Já se obávám, že tohle je nelegální. A osobně... Osobně se rozhodnu, jaké kroky podniknout dál, ale doporučil bych firmě dotstorva.cz velmi změnit politiku a velmi změnit přístup, a to velmi rychle a velmi razantně. A co se týká tohodle, u spousty z vás došlo k malinké záměně na... A mysleli jste si, že je to Dr Vape? Není. Toto je jiná společnost. Dotstorvape versus Dr Vape jsou dvě různé společnosti, dva různé subjekty, dva různí lidé za tou firmou, nebo teda v tomto případě tři, protože Dotstorvape má dva jednatele, Dr Vape je jeden ičař. OK? Takže nezaměňovat, nenadávejte prosím někomu, kdo je v tom neví, někdo za to nemůže. Tyhle ty automaty jsou hrozně špatně. Takhle se to dít nemá. Přijdeš, vložíš peníze, jdeš. Neomezený vapky pro všechny nezletilí. Protože je to co? Bez ověření věku, a to je co? Nelegální. Hádejte, proč tady po ulicích nejsou cigaretové automaty, automaty na alkohol a podobně. A pokud někde jsou po barech, etc., kde to může ověřit alespoň obsluha. Uvidíme, co s tím. Vymyslíme, co dál. Já teď nebudu říkat, co budu dělat, ale samozřejmě všechno legální cestou. To znamená asi první porada s advokátem a pak následné kroky. U Dr. Vape bych byl strašně rád, kdyby se tomu vyjádřili. Obrovský rád. Jestliže budou po druhé mlčet, protože po prvním videu prostě bylo ticho po pěšině, žádný e-mail, žádná zpráva, žádný komentář od nich, jestli budou i po tomhletom videu mlčet, každý svého štěstí strůjcem. Mně to může být celkem jedno. Mně nevadí lecos.
ale kdyby ty automaty měly age check, to znamená, tak jak třeba v Anglii, vložím hotovost a on mi řekne, vložte svoji občanku pro ověření věku, absolutně nemám problém. Občanky dneska mají víceméně už všechny moderní občanky, mají čipy a lze tak si jednat ověření. Já se koukám, že mám trošičku zapráskaný objektiv. Toto, co jsem viděl, nebo to, co jste viděli se mnou teďka, je špatně a nejsem jediný, kdo k tomuhle došel, že to takhle jde. Mám těch videí od vás spoustu, jo, na Messengeru a podobně. Stojí to za to? Úplně na rovinu, ruku na srdce. Stojí to za to? Já doufám, že vám to stát bude, doktor Vape. Já doufám, že jo. A co se týče zbytku myšlenek. Dámy a pánové, jsme v Brně. Za chvilku budete mít kousek videa z našeho setkání z World Vapers Alliance. Já mám v batohu ještě druhou kameru, takže Sonja buď to nafasuje foťák na focení, nebo prostě budeme mít nějaký dvojitý záběry. Protože z pražského setkání jsem natočil víc jak hodinový video. A co se stalo? Nic! Protože jsem nepřenastavil mikrofon. Standardně používám napájený bezdrátový mikrofon porty od Rode Go Wireless 2. A přehodil jsem na Rode Video Mic, ten je nenapájený, kamera si s tím neporadila a já jsem byl absolutně beze zvuku, takže celý natáčení víceméně zbytečný. Moment, mě to irituje. To je lepší, teďkom se vidíme křišťálově čistě. Takže za chvilečku se potkáme, přibližně v 19 hodin se potkáme, pokecáme. Minule to pro mě bylo překvápko v té Praze, já tam přijedu, víš, ne, nachystaný, říkám, paráda. A najednou všechno v angličtině. Angličtina pohoda, ale tady se jedná o odbornou angličtinu. Spousta odborných termínů a já jsem tam tak trošili linku plaval, ale bohu díky se mě podařilo, doufám, zorientovat celkem rychle, nedopadlo to nejhůř. A akorát mě prostě štve, že z toho není žádný záznam. Potkali jsme se tam se Stifem, potkali jsme se tam s Karlem, prostě se spoustou lidí a ten dokec potom, nebo ten pokec potom, co se uzavřela ta tiskovka, byl výborný, byl úplně fantastický. A trička jsme si dovezli, takže potom na reakce na takovéto natáčení ohledně informovanosti k vapingu budu používat to World Vapers Alliance tričko, abyste věděli, že to zase bude nějak trošičku vizuálně oddělený. No a ještě jedna věc, už se nám dokončuje studio, už je hotová izolace, kdo byl včera na streamu, ví to. Takže už čekáme na ten obraz. Takže my se uvidíme za chvilku na dalším místě a tam pokecáme. OK? Čus! Tak, opouštíme místo akce. Brno, tam, kde bejval Olymp Vape, jestli víte, ale skoro nikdo tady nebyl. Teda jako brňáci, vole, styďte se. Jakože kurva, borci, co je jako? Si jako říkáš, ty vole, drinky free, ne? A ani to Brňák nenaláká. No, teď je to tady zamlácený. High five kafy. Takže my se s váma rozloučíme. Tohle to se jako úplně nepovedlo, ale s pár lidma jsme se potkali. Ale co se známe třeba ze streamu a tak, ale jinak... Jako mrtvo, parto, tyjo. Příště líp. Bavili jsme se z World Vapers Alliance, že ještě budou nějaké akce určitě, že příště to musíme jako, myš mou lid líp? Hej, je tma, tyjo, mám tmu ve videu, to z není vidět. Za chvilku zase dostaneme do světel lamp, tak to naskočí, já mám omezený ISO, aby mě fungovala stabilizace a hlavně, aby to nebylo zašuměný a hnusný, jak tři prdele ten obraz. Paráda, už se objevuju, ahoj. No, a příští týden, co bude? Hej, hoďte. Tady, tu dma. Pojď tu dma. Možná se přišli, tady jsou schody. Hoďte očko na web a uvidíte, já to tam pro vás nachystám. A co se týká úplně toho začátku, já jsem byl u toho automatu. Trošku sad story. To hodně špatný, jako takovejhle vlastně bezohledný přístup. Každopádně... Ta finální reakce je na vás, jo? Lidi, my se s tím takhle s váma loučíme, mějte se krásně. My vám přejeme krásný víkend a pohodu.
odebírat, lajkovat, sdílet, etc. Budou streamy zase pondělí, čtvrtek, teď budu doma, takže to budeme zvládat. Mám novou kameru, mám ji v batohu. Zkontroluj mi to, prosím tě. Jsem to náhodou nenechal, ať se nenaseru. Jsi jsi neměl jinou, tak jednu tam máš. Dobrý. No my máme co to mám dneska s tím, tyjo? My máme, přejeme. Krásné ráno. Krásné poledne. A krásný večer. Podle toho. Vy na tohle video. Koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Nekuřte klasické cigarety. Buďte zdraví. A buďte v pohodě. Zatím čau.